Takže zdravím vás z toho prostředku Ždánického lesa a natočíme si zase jedno takové vzpomínkové video s tím, jak ta práce dokáže ubývat. To znamená, že nasázeli jsme tady těch 17 výkluzů s Romkem v pondělí, v úterý 31. srpna, dneska je 2. září. Jo, vidíte, že včelky teda lítají, jsou takový trošku zdravě nervózní, jako, ale lítají, je 8 hodin ráno, je snužka, je asi z toho zlatobílu, nebo nevím z čeho jiného by mohla být. No a jedná se o to, že opravdu teďka v tom srpnu postačí 2 dny nad výkluzem a je to hotové. Takže já předám tady telefon s natáčením Přemkovi a ten se pouze bude zaměřovat na to, aby ten obraz byl trošičku solidní a aby se vám to líbilo. Tak, tady si dej prst. Takhle počkej. Jinak je to nádhera, opravdu těch 20 kg tady z té letní snužky je. Thank you.